Pořád ještě hledáte způsob, jak si oficiálně zakoupit jakoukoliv Steam hru jinak než kartou? Už nehledej, s herními kupóny CZ si snadno dobijete své konto na Steamu třeba mobilem a poté jen vyberete libovolnou hru. Máme tady další Steam souhrn, tentokrát plný superhrdinů, krádeží a tvoření her. Jdeme na to! Jako první novinku zde máme hru Tropico 5. Staňte se El Presidentem v této povedené strategii. Vaším cílem bude vést ekonomiku a celé své město. Cože? Někdo nesouhlasí s tím, že vy jste v podstatě polobůh, který sestoupil na zem jen aby sloužil? Tak jej odstraňte. Vaše výzvědné služby jsou neuvěřitelně schopné. Pokud máte rádi humor a originální koncept, hru Tropico vřele doporučuji. Tuto hru si můžete pořídit za 45 euro nebo 1230 korun. Následuje Distant Worlds Universe. Představte si komplexní vesmírnou tahovou strategii, která je tak velká a tak živá, že by se dala přirovnat k MMORPG hře. V této hře budete se svou rasou dobíjet, zabírat, zkoumat, těžit a mnoho dalšího. Na první pohled je hra jednoduchá, ale na ten druhý sahá to neuvěřitelné hloubky a je to v podstatě sen jakéhokoliv vesmírného stratega. Hlavně bacha na Goaudy. Tuto hru si můžete pořídit se 17% slevou za 45 euro nebo 1230 korun. Dále zde máme evidentně pecku letošního roku, Watch Dogs. Zde se vžijete do role Aidena, profesionála ve všech směrech. Boj, běh, řízení anebo hackování. Čeká na vás živé město, propracovaný příběh a charismatický hlavní hrdina. Sledovat pejsky bylo negativně přijato komunitou a podle všeho je hra špatně optimalizovaná a služba Uplay zabraňuje hraní. Hru jsem neskoušel a tím pádem tyto informace jsou pouze z druhé ruky. Pokud máte zájem si hru Watch Dogs pořídit, můžete za 60 euro nebo 1650 korun. Jako další zde máme CryEngine. Toto není přímo hra, nicméně software, který stojí například za úžasnou sérii Crysis. Pomocí tohoto nástroje můžete vytvářet hry, scénérie nebo pokročilé techniky. Záleží na vašich schopnostech. Pokud jste tedy herní vývojář nebo máte chuť se jedním stát, nyní máte skvělou šanci. Cena se odvíjí od měsíčního používání a rozhodně to není nic šíleného. A jako poslední novinku zde máme hru Anomaly Defenders. Série Anomaly se na herním trhu pohybuje už nějakou tu dobu. Jedná se o Tower Defense hru, ve které jste doposud vraždili hordy nepřátel, kteří na vás chodí v pravidelných intervalech po předem určených cestách. Nyní se situace otáčí a vy jste ten záporák, který bude chodit ve vlnách a devastovat lidskou populaci na orbitálních stanicích. Tuto hru si můžete pořídit za 10 euro nebo 270 korun. A nyní je čas na slevy. Víkendové akci podlehla hra Payday 2. V této hře bude vaším cílem krást. Můžete klidně naběhnout předními dveřmi a začít střílet po všem, co se hne, ale věřte tomu nebo ne, s takovou si neodnesete ani dolar. Je nutné vymyslet tu nejlepší strategii a nakrást co nejvíce, dříve než se na scéně objeví ozbrojené jednotky policie. Tuto hru můžete hrát celý víkend zdarma a poté si ji pořídit s 67% slevou za 9 euro nebo 240 korun. Další víkendové akci podlehla hra RPG Maker. Chtěli jste někdy tvořit RPG hry? Tento víkend máte skvělou příležitost. Tento nástroj vám umožní snadno a rychle vytvořit vše, co byste od RPG hry čekali. A pokud kreslíte jako prase, nebojte se, hra má zásobu grafických obrázků. Tento software můžete celý víkend používat zdarma a poté si jej zakoupit se 75% slevou za 15 euro nebo 410 korun. Následuje hra Europa Universalis 4. Zde budete budovat svůj vlastní národ. Něco takového je ale velice náročné a uspějí pouze ti nejlepší. Chcete být zkušený diplomat, obchodník nebo intrikář? Vše je vám k dispozici, když budete dobíjet Evropu slovem nebo zbraní. Tuto hru si můžete pořídit se 75% slevou za 10 euro nebo 270 korun. Jako další zde máme hru Scribblenauts Unmasked. V této hře zapojíte svou kreativitu. Cokoliv napíšete, to se objeví a řešit problémy obyčejných lidí je tedy zábavnou činností. Zde ale nebudete v kontaktu pouze s obyčejnými lidmi, ale se superhrdiny z univerza DC komiksů. Čeká na vás Batman, Superman, Flash, Joker a spousta dalších. Pokud máte rádi vtipné hry a originalitu, tuto hru si se slevou 75% za 5 euro nebo 140 korun nesmíte nechat ujít. A jako poslední je zde Football Manager 2014. Hry této série dodnes patří těm nejpropracovanějším a hlavně těm nejhranějším hrám na Steamu. Opravdu. V této hře budete nečekaně vést svůj fotbalový tým k vítězství. Dostat míč do branky nepřítele je ale pouze začátek. Manažeři, trénink, novinky, stadiony, trénink, přátelské zápasy... A na co jsem zapomněl? Jo, trénink.
Fanoušci fotbalu si toto opravdu nesmí nechat ujít. Se slovou 75% může být hra vaše za 12,5 eura nebo 340 korun. A toto je ode mne pro dnešek vše. Já se s vámi loučím, doufám, že se vám tento Steam souhrn líbil a pokud ano, určitě jej nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru, abych viděl, že o tuto sérii je stále zájem.